Jo, jsem go tweetit, jo, šuda z World of Tanks, soká s tankem 113, tier 10 čínským, těžkým tankem. A jestli si možná, že trošku vypadnou zvuk motoru, ono tady to je opět to replace 9.15 jedničky, přehrání na verzi 9.15, takže nějaké takové chybičky se rozhodně očekávat můžou. A pro mě je důležitý hlavně, že to tak nějak jako funguje, víte třeba, že i další z těch věcí, která tady jako je, z těch v podstatě chybiček je, že v 9.15 ještě nebyla 113 v HD, ještě to 9.15 nic se už je, takže tady máte ještě jakoby starý model, ale v skutečnosti už je to nový, jo, takže doufám, že vás to moc jako neplete, ale je to už prostě, představte si, že je to nový model, pancéřujete, je už nový model, vizuálně tady to v tom replay teda není, protože jak říkám, je to tady, mám tady s tím tady ty problémy, že to musím předávat v tom starším klientu, protože prostě ty replay nové nefungují. Nebo ty DS915 jedničky v 915 dvojice nefungují, takže se nedá nic jiného dělat, ale že to takhle funguje ještě jakž tak, že pro ně je dobré. Je tady opravdu hodně těžkých tanků s tím, že teda o jednoho už méně, protože čtyřka se nějak utopila, nevím jak si to vůbec podařilo a proč by se utopila, jestli asi vypadlo internetové připojení nebo něco. Nepřátelé tady hodně agresivně nalé, což je samozřejmě strašivá chyba a ona bohužel E5 má boky nauhovaný poměrně solidně, takže tady ta rána nebyla úplně dobrá, jsem se jí snažil spíš trefit někam jako, nebo chtěl jsem spíš někam jako do toho motoru, kdyby to probilo automaticky, to se mi úplně jako nepodařilo. Teď mám strašnou věru, že jsme nad ním a prostě je to potom snadno probíhá ty tanky jako tyto FR-115B a tak, když aspoň teda najdeme skupení. Věc 111 na 4 má teda trošku problémy a víte, že už nepřátelé ztrácí tanky. Je teda trošku taky, ale ne úplně, víte, že tu VZ-ku ještě furt jako docela žije, téměř na plném životu, FR-115B je mrtvý a v podstatě ještě jsme ani nezačali a už je to 6-2 a prakticky jsme tu hru už rozhodli tady pod mostem, protože takhle najec dopředu a takhle agresivně od nich bylo opravdu hodně hloupý. Ono je vůbec tady na té mapě mi přijde jako je neuvážené takhle agresivně najíždět takhle rychle, většinou se platí počkat, nakouknout co tam nepřítel má, vás to kolikrát často zabije, ale pokud, když už byste chtěli agresivně najíždět, tak si myslím, že spíš tady z té strany, co jsme přijeli my, je to lepší než té druhé, ale nevím, no jak říkám, raději bych jako doporučil trošku trpělivosti, kouknout co tam je a je to, vám je skoro jedno, jestli tam jedete o půl minuty dříve nebo později, jo, vzhledem k tomu, co to uděláte, ale prostě ten risk, který máte, když tam jedete tu půl minutu dříve, je velký, jak jste viděli, jo, oni tam byli úplně rozsekaný, my jsme ztratili snad jenom dva tanky nebo tři, ale to ještě nebylo ještě tak důležitý a oni tady ztratili půlku týmu, jo, a jedny z těch nejlepších tanků, jo. Takže asi tak, jo, teďka už to mají hodně těžké tu bitu vyhrát, mezi tím ve městě se naši furt drží, jakž tak, a my už tam přijíždíme pomalu s tím, že na ně se pokusíme dostat pod tlak. Teď jsem uviděl, že tam na 74 byla, jak jsem to zkusil za pohybu, ale ona 113 za pohybu není moc přesná. Ono to dělo, není to tak dávno, co byla změněna, byla jí zrychlená přesnost, no ne, byla jí zrychlená rychlost palby, já myslím, že zrušená přesnost a čas míření asi trošku zlepšený, jako snížený odpor pásu, že by měla akcelerovat rychleji. A myslím, že i snad větší přesnost za pohybu, pokud se nepletu, ale že by to bylo nějaké přesné na pohybu, to rozhodně ne. Já tady mám určitě vertikální stabilizátor, mám tady určitě rychlonabiják a teď nevím si poslední mám myslím, že ventilaci dokonce, tudíž jakoby téměř to nejlepší, co můžete mít na chování, dělat co to jde, ale víte, že to dělo lepší, opravdu jako není úplně ideální. Na tu dálku, na to blízko je to v pohodě, jo. Ono to 113 na to blízko je více či méně, nebo ne, úplně blízko, je to takový trošku střední, těžký tank, ono i ta rychlostně to jako ukazuje, má 50 maximálku a častokrát se ani i dostane, když to většinou chytne, až se rozjede ten tank. A je to fakt jako střední tank, na zabíjení ostatních středních tanků je to poměrně hodně dobrý stroj, a i na zabíjení nějakých těch těžkých tanků, které vám tolik nedávají pozor, viděli jste, že mě ta E100 třeba i neprobila. Ono ten horní pád není tak špatný. Spodní pád je teda o něco slabší, když byl zlepšen, ale furt jako není jako úplně ideální a boky taky ne. A co se týče toho horního pátu, tak rozhodně musím zmínit jednu takovou věc. A to je to, že on spojíhá prakticky jenom na uhování, jo, já to teď chvilku pauznu. On je totiž, není tak tlustý, má asi jenom 120 nebo 130 mm, to není prostě tolik, na tier 10 opravdu ne, ale je velice nauhovaný, takže ten uhov je tady hodně veliký.
Ale prostě díky tomu je ten efektní pancíř dobrý, takže kolikrát to odrazí třeba ty jesemičky, jako jde tanky. Ale když jste blízko, když nepřátelé jsou blízko u vás, tak se ten úhel sníží, dejme tomu, že se na něj naplácnete s tím, že haha, teď budu, oni neprobudou do hrního pátu, že taky ne. A není to tak, protože se oni nás sás naplácnou, díky tomu, jak oni budou třeba někde tady, tak budou pálit takhle sem a ten úhel tady prakticky žádný nebude. A ještě nebude žádný úhel, bude to mít 120 metrů pancíře. Na tier 10, tak vás tam proběhl úplně v pohodě, jo? Takže na to si musíte dát pozor, navíc je tady ta zóna, která si myslím, že bude taky slabší, bude nepřátelé takhle blízko, ale prostě jako jestli si myslíte, že se napáce na nějakou semičku nás nebude probíjet, tak to rozhodně ne, ani na lestovku, jo, to rozhodně neporučuju, takhle se naplácat předkem, když už se chcete nějak naplácnout, tak bokem, bokem a třeba pod ty vede ty estovky nebo mít šanci, ale předkem vám to rozhodně neporučuju, ani nahoru. Teda bok, já myslím, že to by vás mohla pobíjet i potom nějaká IS-3, dost možná je to fakt jako je horší, taky si musíte dát pozor na to, že když budou nějaké terénní nerovnosti, nějaké kopce a tak, tak se vám může ten úhel na horním pátu snížit a potom vás budou probíjet i prostě třeba i ta IS-3 nebo něco takového. A zatím je teda problém jenom IS-3 spodního pátu a všimněte si, že mi to poškodilo ty plyové nádrže, které ve předku jsou. Takže rozhodně doporučuji vozit hasičák, já jsem to zkusil bez něj a nedopadlo to moc dobře. Řekněme, že posádka se trošku zahřála, když jsem tam ten hasičák neměl. Takže rozhodně vám to nedoporučuji, tady si všimnete, že ta trojka se mě otočila. Tak je trošku nešťastný, jak jsem si tady schválně treknul tu S100 za prvý, abych měl s tou asistenci, za druhý, abych se mohl za ní takhle mohl skrýt a ta trojka mě nemohla pálit. No a to je potom velice pěkný, že vás takhle nemůže. Dal jsem nabíje hity, protože jsem myslel, že ji budu muset pálit do spodního pátu, a to jsem nevěděl, že udělá tohle. A že ji budu moc v pohodě pálit do boku, takže to bylo naprosto zbytečný. Chtěl jsem ji treknout, což se mi úplně nepodařilo, ale v této situaci už je to jedno, teď už je to konec. Si pořád nepřátelé skoro ani neškrtli, no, jako škrtli si teda to jo, protože tady v tom městě měli převahu a rozsekali jsme je plně dobře, já měli střelit jen dvakrát, jo, a to je to jednu ránu, už to jsem dostal, byla v podstatě zbytečná, jsem se tam špatně uhol, ani jsem, tam to vlastně byla chyba, jsem vůbec nemusel dostat, jo, jistě, že ta 113, když prostě takhle jede, jako, takhle jako vypapávat to poškození pro ně umí, protože má dostatečnou rychlost a to poškození za minutu, i to alfa poškození není špatný a v dnešní době si myslím, že je to víc než kompetentní tank, ta 113. Jako furt to zastínuje to, že E5 je extrémně silná, prostě příliš až silná, takže jako na ní to prostě nemá, ale kdyby ta E5 byla trošku vyváženější, tak ta 113 je naprosto perfektní alternativa k ní, která nemá teda ani zdaleka jaký skupení dělá, ale si má větší rychlost a je to více takové trošku jak kdybyste hráli v podstatě typa 52 na tier 10, to všem s lepším pancířem, lepším dělám a se s horším skupením dělám. A asi teoreticky horším pancířem na věži na svým týru, no to nevím, ale jako je to trošičku podobný herní styl, to dělo taky se chová tak nějak jako podivně, když hořá typ, než to dělo typa 59. No. Takže jako střelácká teďka rozhodně není špatný tank, rozhodně se jí bát nemusíte. Ta čínská linie těžkých tanků není v dnešní době vůbec špatná, ani dřív nebyla. Třeba trošku nějaké tanky jakoby se zhoršily nepřímo jako 110, pak byla zlepšená IS-3, zhoršila se v podstatě let 111, pak byla zlepšená T10. A potom se zhoršila i ta 113, pak byla zlepšená E5, ale se teďka 113 se trošku zlepšilo, takže si myslím, že je to docela solidní ta čínská linie těžkých tanků, na rozdíl od týdně středních tanků. Není to teda úplně jakoby ta nejlepší, ale je to tak v průměru tady ta linie, no. Myslím si, že to neuděláte vyloženě chybu, že se po ní rozhodnete jít. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.